Takže ještě jednou, já bych se představila, mé jméno je Jana Sajduková, pracuji v CENIA, České informační agentuře životního prostředí a tato schůzka by měla být informativní, měli bychom si říct nějaké novinky, které se dějí ohledně EMAS a zejména ohledně projektu Enhance, na kterém pracujeme s ministerstvem a dalšími zahraničními partnery. Já bych teda přišla dál, co nás teda dneska čeká. Ten časový rámec jsem odhadovala tak nějak s velkou rezervou, takže doufejme, že to zvládneme dřív. Kdybyste cokoliv měli, klidně se přihlašte a můžeme diskutovat. Takže z kraje bych vám řekla pár slov o projektu, na kterém pracujeme, jaké jsou ty hlavní aktivity, které se nám podařily zrealizovat a potom bychom ještě přešli ke změnám v příloze 4 nařízení EMAS, které tady proběhlo a už vlastně nějakou dobu by mělo být v platnosti. Tak bych se vás také ráda zeptala, jaká je vaše zkušenost, jestli se jak jste se s tím vypořádali a řekli bychom si ty hlavní změny, které nám, které vlastně přišly s tímto, s touto změnou. Jak už jsem říkala, tady tahle ta schůzka je hlavně také o tom, abychom vám řekli, co se nám povedlo v rámci projektu Enhance. Ten projekt trvá už nějaký rok. Pracujeme s dalšími partnery ze zemí Evropské unie, se Španělskem, Itálií, Rakouskem, Estonskem. Cílem je přenos příkladu dobré praxe, aktivit podporujících EMAS a organizací, které jsou registrovány v EMAS. A cílem je aplikovat je v našem českém prostředí. Za CENIA jsme tedy partnery my, za Českou republiku jsme partnery my za CENIA a samozřejmě ve spolupráci také s Ministerstvem životního prostředí. Aktivity byly zejména takové, že jsme se snažili o zmapování legislativního rámce a systému podpor, který byl vlastně stávajícího charakteru. Zjistili jsme, že je teda velmi, velmi chabý a snažili jsme se vlastně inspirovat ze zahraničí, kde zejména teda ve Španělsku a v Itálii jsou země, kde těch registrací spoustu a mají tam poměrně dobře nastavený ten systém těch úlev, kdy ty organizace, které jsou registrovány v EMAS, opravdu čerpají spoustu výhod. Nicméně neustále narážíme na to, že ta přenositelnost není úplně tak snadná, jako bychom si představovali. A například takové daňové úlevy jsou opravdu velice, velice těžké zavést v českém prostředí. Takže, pardon. Takže, co se nám podařilo jako první, byla spolupráce s Českou inspekcí životního prostředí. Dohodli jsme se na tom, že vlastně organizace, které jsou registrované v EMAS, není potřeba tak často kontrolovat, protože máme za to, že tím, že mají ten EMAS, tak opravdu dělají všechno pro to, aby vlastně zamezili jakýmkoliv rizikům nějakých havárií či různých dalších nepřesností, co se týká zákona, tak jsme se dohodli, že vlastně oni mají svoji interní matici, kde je vlastně nastavený systém vlastně systém těch kontrol, co se všechno kontroluje, jak často se všechno kontroluje a dohodli jsme se na tom, že vlastně ten interval četnosti se sníží o jeden rok, to znamená, nebude se tyto
tyto podniky, které spadají vlastně do toho režimu integrovaného povolení, se nebudou kontrolovat co dva, ale co tři roky. Dále máme tady dotační program, ovšem to je spíše aktivita teda Ministerstva průmyslu a obchodu. Nicméně dotační program funguje a nabízí slevy. Je to vlastně v rámci programu EFFECT, který se týká zejména energetického managementu, ale vlastně je tam část, která se týká i vytváření dokumentů organizace a vlastně environmentální politiky, kterou samozřejmě se dá využít i při EMASu. Dotace se však nestahuje na ověřování funkčnosti zavedeného systému certifikací, to znamená na to samotné ověření, ale vlastně na to všechno kolem, na tu přípravu a určitě by to využili, myslím si, podniky teda zejména, které ještě teda EMAS nemají. Další aktivitou je metodický list pro zelené zadávání. Tady jsem si dovolila dát odkaz na ministerské stránky Šetrná veřejná správa, kde je vlastně soubor metodický vlastně návod, jakým způsobem postupovat při zadávání veřejných zakázek, když chceme uplatňovat zelené zadávání, tak jakým způsobem je to vhodné dělat a vlastně je tam uveden příklad, jakým způsobem budově ohodnotit podniky z EMAS a vlastně jakým způsobem to začlení do té zadávací dokumentace, tak abychom vlastně zvýhodnili ty podniky, které mají buď ISO nebo EMAS. A poslední aktivitou, na které se neustále, teda ještě stále pracuje, je spolupráce s agenturou Koniklec, která vlastně vytvořila učebnici základní principy ochrany životního prostředí a environmentálně odpovědného chování. Je to vlastně učebnice, která je určená pro úředníky státní správy a vlastně ministerstvo životního prostředí provádí soubor školení, které by měly pomoct samozřejmě i těm úředníkům zorientovat se v té škále pojmů a vlastně také je navést na to zelené zadávání. Já bych teda předala slovo panu Hajkovi, který je také přítomen, kolegy vlastně z ministerstva životního prostředí. Dobrý den, doufám, že slyšíte i mě. Slyšíme. Jo, tak paráda. No, jsem lehce ve stresu, pak jsem podle programu měl mluvit ve 10.45, takže to je o půl hodinky dřív, ale nevadí. A hlavně jsem se těšil, že vlastně nebudu muset nic říct, protože kolegyně všechno řekne. Ale dobře, takže začnu tou publikací. Skutečně je vlastně v posledních dnech teďka finišují opravdu poslední korekce na té publikaci, která by měla být takovým základním, řekněme, kamenem pro vzdělávání v oblasti zelených zakázek a kam teda samozřejmě patří i zohledňování systému environmentálního managementu. My cítíme, že vlastně je potřeba možná stále řekněme, zdůrazňovat, proč je potřeba ty zelené zakázky zadávat, co je tím důvodem, že se to nedělá jen kvůli tomu, že si to někde někdo vymyslel, nedej bože, třeba například ve Švédsku, nebudu jmenovat. A to takže to určitě může být určitá bariéra pro to zelené zadávání, a takže jsme se rozhodli, že uděláme publikaci, která by měla ozřejmit nějaké základní principy v životním prostředí a tedy poukázat na to, že vlastně na to máme a zároveň poukázat na to, že na to máme nějaký vliv. Tato publikace je relativně obsáhlá, proto jsme se rozhodli dělat ještě, řekněme, nějakých
ona je rozdělena do nějakých 12 kapitol, takže udělat plus minus stejný počet, řekněme, nějakých informačních listů, kde bude uvedeny ty největší, já tomu říkám, wow fakta a řekněme nějaké informace, které vlastně by měly toho, řekněme, zadavatele, případně někoho jiného, a teď myslím teda zadavatele, teďka myslím celý, řekněme, včera jsem použil termín při jednání, potravinový řetězec v celém, to znamená ve všech úrovních řízení na organizaci, protože skutečně to bude velmi stručné a řekněme úderné. A to, takže vlastně cílem je jako zase i to v podstatě ten samý cíl, jako je u té velké publikace, ale tady to bude opravdu o nějaké zachycení pozornosti. A slibujeme si, že doufejme, to přijme ty organizace nad tím, řekněme, přemýšlet, nebo stanovit si, nedej bože, v lepším případě i nějaké vize, které potom pomohou naplňovat pomocí, nebo které se budou naplňovat pomocí zelených veřejných zakázek. Ono to ve finále pomáhá i ve vztahu ke kontrolám, nebo při kontrolách, kdy vlastně NKÚ přihlíží k tomu, zda ta, nebo přihlíží, nebo je to jeden z argumentů při diskusi s NKÚ, proč jsou zohledňovány další parametry a nejen cena při veřejných zakázkách, ale to už je věc jiná, ale hlavně jde o to, aby ty organizace ty zakázky plánovaly dopředu, protože i když jsme jako ministerstvo životního prostředí publikovali x metodik technických listů, který umožňují v podstatě formou copy-paste zohledně nějaké parametry, tak je vždy lepší, když se nad tím ta organizace zamyslí trošku dopředu a nenahání to na poslední chvíli, což je samozřejmě škoda a otevírá to prostor pro chyby, a to i při uplatnění těch našich technických listů, protože bezhlavé kopírování není vždy úplně tím nejlepším způsobem. Takže my teďka ta velká publikace bude v řádech, řekněme, týdnů. Ty technické listy budou vytvářeny teďka na podzim, to znamená, předpokládáme, že v lednu by měly být hotové. Samozřejmě nebudeme zapomínat ani na systém environmentálního managementu, a určitě se nám líbilo, kdybychom tam nějakým způsobem upřednostili i EMAS, za který jsme tak trošku zodpovědní, takže logicky bychom byli rádi, kdybychom ho tak trošku nějakým způsobem upřednostili, například právě formou, nebo protože vlastně ty publikace budou vlastně všechny provázány, to znamená, bude se tam právě odkazovat na ten technický list k zohledňování systému environmentálního managementu, kde je právě uvedena ta, řekněme, vyšší bodové ohodnocení pro podniky s EMASem, než pro ostatní podniky, respektive s podniky s ostatními EMS. To je a s tím, že ještě vlastně teďka vlastně spolupracujeme, nebo nejen teďka, ale už nějakou dobu spolupracujeme s Ministerstvem práce a sociálních věcí, kde kolegové mají velký projekt na odpovědné zadávání. Oni logicky se zaměřují na zohledňování sociálních parametrů a nás přizvali k pokrytí toho environmentálního sloupce, nebo sloupu, řekněme. A teďka rozjíždí relativně širokou škálu školících nebo vzdělávacích aktivit. Samozřejmě ty budou způsobovány podle toho, jaká bude situace s covidem, který ovlivňuje momentálně úplně všechno. To znamená, nebudou mít formu jen nějakých osobních školení nebo školení fyzických, ale budou mít i formu webinářů,
případně i nějakých předtočených videí, kde teda se to vlastně v podstatě bude moct každý pustit kdykoliv přes pravděpodobně YouTube nebo či podobné kanály. To znamená, i tam bychom s nimi chtěli spolupracovat a případně nějaký takový školicí materiál vytvořit. Což je asi se vzdělávání všechno. Já nevím, jestli mám ještě teďka třeba říct nějaké další aktivity, které ministerstvo v souvislosti se zelenými zakázkami a potažmo EMASem plánuje, nebo jestli mám teďka jako si skončit z hlediska, protože vlastně to je asi všechno ke školení a ty další aktivity odprezentovat třeba na závěr. Jo, tak bych to viděla. Já bych teda pokračovala vlastně těmi změnami v příloze 4 a potom na závěr třeba bys mohl dodat, co ještě dále ministerstvo chystá, nebo jaké jsou vlastně plány do budoucna. OK, není problém. Tak super, děkuji mockrát. Samozřejmě vy ostatní, kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak klidně buď můžete poslat dotaz na chatu, jak už se nám to tady rozjelo, nebo klidně zvedněte ruku a můžeme vám předat slovo. Tak, já bych nyní přišla právě k těm změnám v příloze 4. Ono už ty změny nějaký ten pátek už jsou nastoleny, ale tím, že tam byl ještě zaveden nějaký systém výjimek, že se to mohlo ještě schvalovat beze změn do 9.1.2020, tak ještě spousta těch registrací je ještě vlastně po staru. My jsme se teda konečně odhodlali k tomu, že jsme si to detailně prošli a podívali jsme se na to, co se tam hlavního změnilo, jestli ty změny jsou zásadní či nikoliv. Ty změny jsou zejména z důvodu aplikace zkušeností s fungováním systému EMAS a mám i vlastně stejný dojem, že ty změny nejsou zásadního charakteru, jsou ta příloha 4 je vlastně rozvedena více dopodrobná a některé jsou tam změny v názvosloví a je tam, myslím, že je i více jakoby variabilní pro tu různorodost všech možných organizací a ať je teda obsáhlejší, tak myslím si, že lépe vysvětluje ten záměr. Hnedka v úvodu je napsáno, že doklady by měly být pokud možno dostupné v elektronické podobě. Samozřejmě není to jediný možný způsob, ale vlastně už ta doba se tímto směrem posouvá a i my vlastně už docela dlouho už je vlastně standardem, že ty doklady, které nám posíláte, takže jsou vlastně jenom pouze elektronicky. Dále ta příloha, teď teda mluvím víceméně obecně, zohledňuje nejen spotřebu, ale také výrobu energie z obnovitelných zdrojů, k tomu se dostaneme později. Vlastně stejně tak u těch materiálových toků a energií mělo by se to všechno počítat samostatně a rozdělit podle typů. A o názvosloví jsem už také mluvila. Když to teda vemu po pořadě, environmentální prohlášení musí teda mimo to, co už teďka, co je teda stávajícího, tak to, co přibylo, jsem se snažila vlastně napsat do té prezentace. Je tam popis rozsahu registrace EMAS, včetně seznamu lokalit, že se stávalo, že právě ty registrace byly jenom v určitých lokalitách, nebylo to jasné, na co všechno se to vztahuje, to environmentální, nebylo to v tom environmentálním prohlášení napsáno úplně zřejmě. Dále popis správní struktury dané organizace, také vlastně kvůli lepší transparentnosti. Dále bodu C, stručný popis přístupu uplatňovaného k určení významu
všech významných environmentálních aspektů a také popis zavedených plánovaných opatření ke zlepšení vlivu činnosti organizace na životní prostředí. Myslím si, že to není nic nového, spíše se to lépe naformulovalo, aby třeba některé organizace to úplně, dejme tomu, nezmínili v těch prohlášeních, tak aby to bylo jasně vymezeno, že co tam má, co má to prohlášení obsahovat. Prohlášení o dodržování právních předpisů také nebylo předtím podmínkou, ale nyní se tam objevuje. A vlastně možnost připojit prohlášení environmentálního ověřovatele, to si myslím, že už je naprosto běžné, že to tam běžně bylo připojeno. Dále, co je novinkou, je také možnost začlenění doplňujících věcných informací související s jejich činnostmi, výrobky, službami nebo s dodržováním konkrétních požadavků. Ano, to znamená, všechny informace navíc by měly být schváleny environmentálním ověřovatelem a také ta možnost, že environmentální prohlášení může být také součástí jiných dokumentů reportingového charakteru, například o sociální odpovědnosti podniků, různých zpráv o řízení a tak dál. Ten EMAS by tam měl být akorát vymezen, mělo by to být vymezeno tak, aby bylo jasné, co je teda, které informace jsou ověřeny ověřovatelem a které teda spadají pod jinou činnost. Tak, co se týká indikátorů, tam si myslím, že tam je hlavně teda, co mě teda osobně zmátlo, tak jsou ty, je to názvosloví, indikátory jsou děleny ne na další příslušné existující a klíčové, ale na specifické indikátory. Vstupy a dopady jsou nyní vstupy a výstupy. Energetická materiálová účinnost jsou nyní energie a materiály. Biologická rozmanitost je využívání půdy s ohledem na biologickou rozmanitost. Je to tam více podrobněji rozvedeno. A roční hmotnostní průtok různých používaných materiálů. Tak to si myslím, že to je spíš i překladem, protože to je hodně krkolomný název. Tak, co se týče těch indikátorů, tak vlastně v úvodu, kde se uvádí obecné vlastnosti těch indikátorů, co všechno by měly splňovat a jak jsou charakterizovány, tak tam přibyla informace, že se musí podávat alespoň za 3 roky činnosti, aby byly údaje srovnatelné a aby bylo možné dobře vyčíst, teda jak se na tom organizace stojí a jakým způsobem se posouvá vlastně dopředu. A dále organizace stručně vymezí oblast, kterou každý z ukazatelů pokrývá. To je vlastně taky nově. Ano, dále ty klíčové indikátory se skládají stále stejně vlastně číselné údaje A, číselné údaje B a R. A ten číselný údaj B, tam je právě také změna, spíše teda v tom názvosloví. Předtím byly celkové roční výstupy organizace a teď jsou roční referenční hodnoty odrážející činnost dané organizace. Co se týče energií, tak tam, jak už jsem zmiňovala dříve, tak vlastně ty energie, jednotlivé energie by měly být rozděleny, stejně jako ty materiály. Je to vlastně rozděleno na celkovou spotřebu přímou spotřebu energie, celkovou spotřebu energie z obnovitelných zdrojů, ale ne udávání v procentech, ale přímo ta daná spotřeba. A je tam také vlastně nová položka celková výroba energie z obnovitelných zdrojů. S tím, že tahle ta informace se podává v případě, že
Ta energie vyrobená organizací z obnovitelných zdrojů značně převyšuje celkové množství energie z obnovitelných zdrojů spotřebované danou organizací, nebo pokud ji organizace nespotřebovala. Dále k té biologické rozmanitosti. Tady to máme nově také rozvedeno, že to není pouze celkové využití půdy, ale hodnotí se také celková zakrytá plocha, což je jakákoliv plocha, která byla zakryta, byla zakryta původní půda, například, že se tam postavila silnice, která se tak stala nepropustnou. To je ukazatel, který je specifikován hlavně podle mě kvůli odtoku vody, aby se monitorovalo, jakým způsobem, jaký je vlastně ten povrch. Dále celková přírodně orientovaná plocha v rámci lokality, to je vlastně plocha určená primárně k ochraně či obnově přírody a může jim být klidně i střecha, fasáda, nebo vlastně, co se nyní nově už jako dělá, například zelené střechy a podobně, tak i tohleto vlastně se může považovat za přírodně orientovanou plochu. Je to vlastně všechno k podpoře biologické rozmanitosti, což všechno by bylo splněno. Tahle ta přírodně orientovaná plocha může být i mimo tu danou lokalitu. Může být například kus lesa, kterou ta organizace vlastní a spravuje například nějakým způsobem. Může to být vlastně, hlavně, aby to teda byla přírodně orientovaná plocha. A dále, co se týče emisí, tak nově tam přibyl údaj o fluoridu dusitém, což teda si přiznám, jsem netušila, že je, že je skleníkovým plynem s přibližně 17 000krát vyšším účinkem než oxid uhličitý, co jsem si teda v rychlosti našla na Wikipedii. V atmosféře Země se v současnosti nachází asi 5400 tun fluoridu dusitého. Z analýzy vzorků vzduchu z posledních 30 let vyplývá, že jeho koncentrace vzrostla v průměru o 11%. Nejsem si jistá, jestli náhodou nebude problém s tím měřením. Kdyby náhodou ano, tak klidně se i vlastně s dalšími indikátory, tak klidně se ozvěte, kdybyste se nějak nevěděli s tím rady a můžeme samozřejmě to nějak se pokusit vyřešit. Co se týče číselného údaje B, což je referenční hodnota odrážící činnost dané organizace, tak tady je to vlastně hodně změněno, je to hodně právě rozvedeno, tak aby to bylo, aby to nebylo tak svazující pro organizace a vlastně mohla si sama vybrat svoji referenční hodnotu. Každopádně je potřeba ji správně odůvodnit. To odůvodnění to musí být samozřejmě uvedeno v environmentálním prohlášení. A ano, a musí samozřejmě ty změny být schváleny environmentálním ověřovatelem. Tuto hodnotu je potřeba také stanovit tak, aby případně změny organizace aby byla porovnatelná za dobu nejméně 3 let. Další specifické indikátory, to byly teda ty hlavní indikátory. Specifické indikátory je samozřejmě tady možné je uvádět, tak jak to bylo doposud. Měly by to být indikátory, které související s klíčovými podnikatelskými činnostmi, které jsou měřitelné a ověřitelné a musí být samozřejmě schváleny environmentálním ověřovatelem. Tak, tohle je v rychlosti vše. Zeptám se, máte nějaký dotaz k tomuto?
Ano, prosím, pane Charváte. Ta prezentace bude někde k dispozici? Můžu ji určitě poslat, pokud bude zájem, tak asi na webu volně vyset nebude, ale klidně ji vám můžu poslat. Jo, děkuji, pošlete mi ji, prosím, jo? Ano, děkuju. Tak. A paní Havlová? Já bych taky, zdravím všechny, já bych taky poprosila o tu prezentaci, jestli můžu. Děkuju. Dobře, děkuju. Tak, ještě jednou teda zmíním, že pokud by byl nějaký problém, tak samozřejmě se ozvěte a asi budeme to všechno operativně řešit. Zatím teda žádné problémy nezaznamenáváme, tak právě bychom byli rádi za nějakou zpětnou vazbu, jestli už teda vám to nějakým způsobem zavařilo, nebo jestli je to všechno v pořádku, jenom je to teda trošičku jinak naformulováno. Já bych teda se ještě jednou vrátila ke kolegovi Hájkovi. Dané, jestli bys nám teda řekl ještě, co ministerstvo do budoucna chystá ohledně teda EMASu či environmentálního systému řízení. Jo, tak děkuji. Tak ono to víceméně se bude týkat víceméně jakoby okrajově a to v tom smyslu, nebo že to asi nebude úplně v první vlně více zdůrazněváno, byť to samozřejmě bude možné využívat, protože jako jednou z velkou akcí v této oblasti nebo v oblasti dobrovolných nástrojů budou nově bonusy za environmentální, řekněme, parametry zohledněné v veřejných zakázkách podporovaných z operačního programu. To znamená, že vlastně ten, kdo se zaváže, že v rámci akce, která bude, nebo aktivity, která bude podporovaná z operačního programu, dostane, řekněme, bonus a teď opravdu střílím od boku 5-10%, nebo byli bychom rádi, nebo osobně bych byl rád, kdyby se to spíš blížilo k těm 10%. A tam to znamená, aby to motivovalo a rozhýbalo řekněme nějak jako oblast environmentálních zakázek, byť, nebo zakázek se zahrnutím environmentálních parametrů, byť je podle signálů, které máme, zejména z MPSV, které díky tomu projektu je, řekněme, v nějakém užším kontaktu se zadavateli, protože těch aktivit a akcí pořádá relativně velké množství, tak zohledňování těch environmentálních parametrů už je celkem běžné, řekněme v uvozovkách. A předpokládám, že je to ovlivněno nějakou, jak se říká, sociální bublinou nebo nějakou bublinou, která jako vzniká v této oblasti, že většinou tam vlastně chodí zástupci organizací, které k tomu mají, řekněme, blízko, nebo už ten jejich cíl je jasný, zadávat zeleně. A pak je tam velká šeť, kde vlastně moc nevíme, ale není to úplně oblast, která by byla, řekněme, odmítána a neorána, takže, ale stále si slibujeme, že vlastně ten operák to rozhýbe daleko více a samozřejmě jedna z těch možností je, protože tam vlastně budeme v rámci těch bonusů odkazovat na stránky naše s metodikami, by samozřejmě asi zřejmě jako nebude jako bonifikován projekt, který se zaváže, že například na obnovu člověk a kanalizace v obci, který se zaváže, že koupí 3 nebo 4 balíky papíru s ekoznačkou nebo podle těch metodik, to samozřejmě asi takto fungovat nebude, ale právě tam připravujeme další metodiky, které budou technické listy, které budou
zaměřeny na jako trošku složitější oblasti. Patrně ne, všechny využije MŽP v rámci svého operačního programu nebo dotačních programů. Ona je otázka, jestli to samozřejmě bude jenom v OPŽP nebo i v dalších programech. Rýsuje se modernizační fond, rýsuje se teďka fond pro spravedlivou obnovu, což jsou věci, které jsou stále ve velké mlze. A je samozřejmě otázka, co tam bude nebo nebude zohledňováno. A to samé platí o operáku, kde teda jako ty mlhy už jsou trošku řidčí a tam ta snaha nebo ten cíl je celkem jasně definován, že teda tam to skutečně budeme zohledňovat. Takže tam ten EMAS samozřejmě je na snadě, nebo EMS obecně, takže je to zase otázka nastavení parametrů a nějakých vhodných výzev. Takže myslím si, že i toto by mohlo zejména s ohledem třeba na tu diferenciaci těch EMS v rámci hodnocení nabídek, bude určitě zajímavé sledovat, jestli se nám podaří ty čísla nebo v registru našem národním trochu rozhýbat, v lepším případě nahoru. To je za mě asi všechno. Já děkuju. Dobře, děkuju moc, Dané, za tvůj příspěvek. Dívám se, že žádné další dotazy nejsou, tak vám asi moc krát poděkuju za účast, že jste si udělali čas a kdyby samozřejmě jste měli vás cokoliv napadlo i třeba v budoucnu, tak klidně se na nás neváhejte obrátit a určitě jsme otevřeni různým návrhům, námětům, otevřené komunikaci a podobně. Tak děkuju vám moc krát a nashledanou. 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 Pěkný den. Hezký den, nashledanou. Nashledanou, děkuji. Nashledanou, hezký den. Nashledanou, děkuji.